sit by myself, talking to the moon. Fill up the single turn up. Pull up the single turn up. Je přesně 5:02 a my jedeme dneska na hory, jupí, no. Čepice už bych to snad ani nebyla já. Poznávací znamení. A teď jdeme 5 kilometrů do kopce. Na vrcholky Krkonoš. Za náma to nádheru. To je úplně boží. Tadá! Vítejte v Krkonoších! Je to fakt nádherný. Ano. Každopádně, víš, už jsem se říkal. No. Tady, no, to vám potom ukážu. Nicméně. No. Room tour udělám později, ale máte hrozný bordel. Ale pointa je, že jsme sem dorazili a bylo fakt krásně, jo, to jste asi viděli v těch záběrech, prostě úplně jsme se rozplývali, opalovali a bylo to boží. A pak, aby to jako nebylo všechno jenom dobrý, tak když jsme chtěli poprvé si vyrazit na běžky a vyzkoušet prostě terén a tak, tak jsem zjistila, že mám rozbitý vázání na jedné běžce. Takže prostě to je dnešní fuck up a nevím, co s tím budu dělat ještě. Vůbec nevím. No prostě asi se nějak, nevím vlastně jako kdy se to stalo, prostě někdy během té cesty asi se to nějak rozbilo, nebo když mi to převáželi tím skútrem, takže se asi zeptám někoho dneska na večeři, jestli by mi někdo poradil, jak to opravit po případě, kde si můžu tady půjčit běžky nebo něco, ale jsem z toho úplně nešťastná. Ale to se nějak vyřeší určitě. Tomu věříme, že se to vyřeší, protože chceme běžkovat, nechceme tady chodit jenom pěšky. No, takže místo toho jsme se šli pak projít jako pěšky a bylo to hezký, bylo krásný západ slunce, ale ty běžky mě se rovnou. Tak máme pokoj tady 105 a můžeme se jít podívat dovnitř. Tak tady to je náš kamelíček. Je to asi nejkratší room tour, jakou kdy v životě uvidíte. Tady je super postel, okno, skříň. Ano. Noční stoleček. Tady můj noční stolek. No, a prostě bordel. Je mega, je strašně hezký a prostě, že tady to máme kýdlo. Jděte na tu nádheru. Tamhle je Zuzka vepředu. A na ten kopec tamhle míříme. A očividně s běžkama to dopadlo dobře. Takže happy end. A možná pojeme dneska na Sněžku. Uvidíme, jestli se takhle z těch mraků dneska vynoří, nebo tam bude mlha. Ale toto je úplně boží. Takhle prosím vás vypadá
horká čokoláda za 90 korun. No, to je dnešní fail. Jsme v nějakým extrémně drahém hotelu. A čekaj. Prostě tady sockujeme s našima sušenkama. Ano, dobrou chuť. Ty vole, už jsem byla stará. Jo, děkuju. Můžete. Máme dneska třetí krizový den, ale protože my jsme měli krizový první den, tak dneska už to bude všechno jenom dobrý a jedeme směrem na Černou horu a uvidíme, kam dojedem, takže tak. Myslím, že dneska je fakt strašná zima a tady si dáme oddech. No. Už tam jsem tak vysoká. Ne. Asi z těch záběrů, co jsem teď tady dávala, to může vypadat, že my tady v podstatě jenom jíme. Což je pravda jenom napůl, že jídlo je tady teda skvělý, takže jíme pořád, ale kromě toho i docela jezdíme. Dneska jsme dali třeba 15 km, možná 20, ale pořád s tím, že jako jsme dělali velký převýšení a bylo to pořád do kopce. Takže jsme se docela mákli. Každopádně už nebylo potom asi nic co natáčet, protože se to nedá v té mlze a sněžení a tak a kamera se mi vždycky zamlží, jakmile přijdu dovnitř, takže se o ní dost bojím. Takže it is what it is. Hlasí se vám tady stříhající Iva. Tady ten vlog nějak tak plynule skončil, protože potom ten pátý den, v pátek už se byl tak hrozný počasí, že bylo úplně neskutečný vítr, že jsme nešli ani na běžky a šli jsme jenom vlastně kus se projít a tak a skončili jsme zase na horký čokoládě, takže nic zajímavého. A potom jsme vlastně jeli už v sobotu domů, takže pak nás ještě jsme jeli tím skutrem. A jsme museli uprosit pána, aby nás vzal skutrem, protože jsme nestíhali autobus do Prahy. A to bylo asi konec. Takže děkuji za zhlédnutí a zase u nějakého dalšího videa.